Hezký. Krásně si to ustál, krásně. Tak jim si to krásně ustál, ale super. Když tak dělej větší ty obloučky klidně, ano? Jako přes větší šířku, ale suprově. Hezky, a jdem. Kalhoty upravíme dole. Tady tou vlevo. Hezký. Doleva. Tak, tady jede. Já jsem říkal, že to upravíme dole. Pojď ke mně. Tady tu nadzvednout trošku. Tak, super. Ne, otočit potom. Tak. Ne? Bliká to? Bliká. Tak to nahráme. Krásný. Hezký, ale. Krása, pomáhej si těma rukama klidně, dej si tam tu ruku, tak. A doleva a ruku, hezky, tak. A doprava, hezky, ke svahu, parádi.